Ahoj lidi, já jsem Vojta a vás vítám u nového videa. Dneska budu prozkoumávat nový čin na Google mapách. U minulého videa jste si to prostě odhlasovali, no. Kámo, ale můžeš mi říct, proč mám zase takové zpoždění? Ty vole, mám zase 2 měsíce zpoždění. OK, dobře, nebudu to zdržovat, prostě vezmu panáčka a hodím ho třeba úplně někam náhodně, třeba nevím, někde tady na Bezručovou. Vůbec jsem se netrefil na Bezručovou, trefil jsem se na Žižkovou, ty vole. Je tip top, to je, tenhle barák je prostě nejlepší. Čeku, že to harampádě i za těmi okny. What the fuck, dobře, tak u těch vrchních. Když tak přemýšlím, na téhle ulici jsem už hodně dlouho nebyl. OK, tohle budovu fakt nenávidím, protože tady musím chodit vždycky, když mám nějaký problém se zuby. Ty vole, kamo, řekni mi, kdo tvaroval ty stromy, mi řekni, hej, kdo? Pojďme víc tady k nádraží, tady to je úplně nejlepší místo na světě. Mimochodem je tady vystavena tadyho figurka. Jo, jak čumí. To čuješ na mě? Kámo, tahle škola je ale prostě tak super. Já se vlastně můžu podívat, jak to tady vypadalo kdysi. Kámo, ty stromy už ani nepamatuju, že tady byly takovéhle. What the fuck? Počkej, tady, ten přechod tady nebyl vždycky. OK, dobře, tak něco jsem už jen přece zapomněl. Babka čumí. Wow, co to tady máme? Tam to je pěkný GTčko. Kámo, jak to třeba vypadalo kdysi u takovéhle tabačky. Když jsem v městě, tak tady chodím skoro pořád, jak to tady vypadalo. Ty vole. OK, dobrá hromada sutin to tady byla, to už ani nevím. Počkej, je to z té 2011. Kámo, jak to třeba vypadalo na místě takového Teska. Tak schválně. Aha, pořád tady bylo Tesco. No nevím, hodíme to třeba někam na sídliště. Kámo, to kdo se tam zaparkoval to kolo? Ti to někde ukrade a budeš brečet, ty vole. Ty vole, Google mapy jedou a děcka z toho mají povyražení. Kámo, a jestli bych si měl nevybrat školu, tak to bude tahle. To bych chtěl dělat sakra prodavače. A toužil jsem se prodavačem stát. No, ten si teda jinak jede. Ty vole, nestojí prostě co nic jak telegrafní tyč. Ne, děkuju, volejte policii. OK, jsme zase v roce 2012. What the f- co to je? Co je za auto? To je jak dodávka z My Summer Car. Jinak kdybyste chtěli potkat Hira, tak víte kam máte jít. Jako tady každý den Hiro chodí na rohlíky. Počkej. OK, tak tady se to teda hodně rozrostlo. Tam co furt kecám o centru města, budu někam na vesnici třeba. Dobře, tak jsem to asi nechtěl zrovna hodit. Kam to co je za rok, že tahle budova ještě není dostavěná? Aha, 2019. Počkej, jak tohle to místo vypadalo v roce 2011. Wow, kámo, ta nostalgie. Kam ještě ty stromy tady byly dokonce celé. What the fuck? What the fuck? Proč ležíš na zemi, kámo? Kamo, ale ta žilina u nového je úplně jiná v tom roce 2011. Či to co za rok mi tady skočilo? Aha, 2012. Kamo. Proč mě ten favorit sleduje? O kámo, hospoda, ta se taky hodně proměnila. Ty jak čuví. Počkej, co? OK, tak tohle je taky bezvadná proměna, ty brdě. Ty vole, kam jsem se to zase dostal? What the fuck? Počkej, ty vole, tohle je ulice? Protože tady je ulice, o které ani nevím. What the fuck? Nečum tak na mě, aby ti ty oči nevypadly. What the fuck, ty vole. Ten vypadá, jako by přišel právě z hospody. What the fuck, se ještě otočil? Kam tak ten přišel z jiné dimenze, opravdu. Kámo, na čerťák se můžeme podívat, protože to je nejlepší místo na schlazení v létě. Aha, já zapomněl na to, že tady skoro 3 roky probíhala rekonstrukce. No, perfektní džungle. Kam těch fotek je tady víc? OK. What the fuck? Dobře, tak tohle je dobře creepy. Kámo, tady jsem už nebyl externě dlouho. Ty vole, už ta korona skončí. Já chci do kina. Ty vole, tam ještě detektiv Pikachu, nebo co? OK, pretty Google Street Graphics. What the fuck, co to je za auto? Kámo, co to je? Kámo, to je jak nějaký Smart nebo Aixam. Jak vypadaly Hicklovy vily v roce 2011? What the fuck? Kámo, cože tady byly stromy? Kámo, já fakt nevěděl, že tady někdy byly stromy. OK, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, určitě ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud jste nový, nezapomeňte zanechat odběr. Pokud byste chtěli podobná videa, určitě nezapomeňte napsat dolů do komentářů. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau.